Nadace Jonášek ve spolupráci se Základní uměleckou školou Rožnov pod Arnoštěm realizovala projekt Dětí dětem, jehož cílem byla pomoc těžce nemocnému chlapci. Benefiční koncert, na kterém zazněly písně v podání žáků a studentů pěveckého oddělení Týny Kristýny Drobné, přinesl výtěžek 23 000 korun a 10 euro. Dalších 10 000 věnovali dárci na účet nadace. Společně se tak podařilo přispět na léčbu 15-letého Tomáše z Ostravy. Od příštího týdne se v centru Vsetína zvýší počet placených parkovišť. Sjednotí se jejich provozní doba i parkovné. Zaplatit ho bude možné několika novými způsoby. Tradiční platbu prostřednictvím parkovacího automatu doplní SMS platby, platby mobilní aplikací či prostřednictvím webového rozhraní. Celkem 883 dětí se v roce 2019 narodilo v meziříčské porodnici. Tentokrát vítězili chlapci, kterých bylo 448, děvčátek přišlo na svět o 13 méně. Nejvíce novorozenců přivítali lékaři v červnu, a to 92. Prvním miminkem roku 2020 je holčička Rebeka, která se narodila 1. ledna 2 hodiny po půlnoci mamince z Kelče.